druhé v tematickém bloku 10. ročníku. Mé jméno je Jan Vokřa a budu vás provázet následujícími 90 minutami. Zdravím také online účastníky. Doufám, že jsem dobře slyšet a vidět. Kdyby byl nějaký problém, tak určitě pište do chatu a vyřešíme to. Následující blok se zaměří na technologické trendy, které se uplatňují v humanitních vědách. A ukáže nám to, jak se využít digitální sbírky knihové na jiných paměťových institucích v seberozvojových a vzdělávacích aktivitách. Dostane se také na digitální gamebooky a různé digitální platformy. Více k tomu bloku říkat nebudu, ale pozvu tady první přednášející. Jsou to moje milé kolegyně, paní doktorka Mazáčová, která působí jako oborná asistentka na katedře informačních studií a knihovnictví, je také členkou Ústřední knihovnické rady a odborně se zaměřuje především na propojování neformálního a formálního vzdělávání. Společně s ní vystoupí magistra Monika Martunová, která také působí na katedře informačních studií a knihovnictví, zabývá se digitálním kurátorstvím, mikrolearningem a ráda píše o edukačních hrách. Jejich příspěvek představí digitalizované kulturní dědictví v kurátorské perspektivě. Ukážu nám, jak vlastně vytvořit digitální sbírku, která bude sloužit pro vzdělávací účely a bude zvyšovat informační a jiné gramotnosti teenagerů. Tímto bych je tedy rád uvítal a přenechávám slovo. Ještě jednou dobrý den. Děkujeme za pěkné uvítání a za milé slovo panu kolegu Třálovi a pustíme se do toho. My jsme si vlastně tady tenhle ten blok a to naše téma připravili, protože se domníváme, že knihovny, kromě toho, že plní čím dál více tu vzdělávací a vzdělanost podporující funkci, což vyplývá i z té aktuální koncepce rozvoje knihoven, tak by mohli a chceme tímto příspěvkem to vlastně dát ještě více vám dispozici tuto myšlenku, využívat vlastně toho tradičního potenciálu, který knihovna má, to znamená toho té kulturní paměti, toho digitálního nebo digitalizovaného dědictví, které momentálně v knihovnách už je nazhromážděn ve velkém množství, protože se tomu knihovny v těch předchozích 20 letech intenzivně věnovaly díky velké grantové podpoře různých projektů. A nyní bychom se chtěli vlastně zamyslet nad tím, jak tu vzdělávací roli může knihovna rozvíjet i ve chvíli, kdy má velké množství digitalizovaného kulturního dědictví, kdy je k dispozici nějaký odborník knihovně, buď učící knihovník, nebo nějaký učitel, kurátor, který dokáže dobře přemýšlet o digitalizovaném kulturním dědictví jako o výukovém nástroji. A ve chvíli, kdy knihovna má takovéto dobře nastavené podmínky, tak si myslíme, že potom může být velmi hodným a přívětivým prostorem právě také pro nějaké novější moderní formy vzdělávání vůči té cílové skupině, která nás tady dnes a zítra zajímá, to znamená vůči těm našim středoškolákům. Vycházíme z nějakých obecných principů, které jsou, myslíme si, v zahraničí už poměrně etablovány a to jsou vlastně projekty, velká úložiště digitálního kulturního dědictví, z nichž to největší je Europeana, kterou možná nebo doufám někteří z vás znáte. A tady to úložiště poskytuje obrovské množství digitalizovaného kulturního dědictví, digitální paměti nejrůznějších multimediálních, už můžeme říci dnes, objektů, včetně různých 3D modelů, virtuálních prohlídek antických měst a dalších věcí nebo skutečností. Můžete se vydat společně s Europeanou na výstavu výtvarných děl. Zkrátka, je tam nepřeberné množství možností, které tato knihovna poskytuje pro to, aby s tím ten, kdo s tím chce pracovat jako s výukovým materiálem, tak aby k tomu ty příležitosti měl. Je jasné, že pokud se bavíme o vzdělávací roli knihovny, tak tam vždycky musí být nějaká metodika, musí tam být nějaký vzdělávací účel, musí být patrné, že ta vzdělávací role se někde ukazuje. A když se podíváme na ty zahraniční digitální knihovny a digitální projekty, a pokud se věnují vzdělávání, tak vždycky takovou metodiku jako součást toho webového rozhraní už mají. To znamená, pracují už tou cílovou skupinou učitele, pracují už tou cílovou skupinou studenta, žáka a dokáží mu poskytnout vlastně dostatečné množství
takových metodických materiálů, aby s tím ten učitel mohl v té své hodině pracovat, aby věděl, do kterého výukového tématu to zařazuje, aby věděl, že to je součást jeho kurikula školy, ve které funguje. A vlastně to je to, na co tady navazuji v tuto chvíli na ten první blok, kdy jsme se prostřednictvím tady sedí Alenka Chodoucká nebo Martiny Volné bavili o tom, jak je důležité vnímat toho středoškoláka přes tu školu, kterou absolvuje nebo kterou studuje. Ve chvíli, kdy pro něho děláme teda aktivity, které jsou součástí rozvrhu té školy. Ale nemusí tomu tak být, vždycky můžou to být i aktivity, které jdou nad rámec těch dopoledních vyučovacích hodin a můžou to být zajímavé projekty pro cílovou skupinu, kterou chceme nějak oslovit. Třeba právě pro nějakou subkulturu, která se věnuje umění, kterou zajímá umění. A tady k tomu máme velké množství zdrojů. Takže ty velké zahraniční buď knihovny digitální, nebo i fyzické knihovny, anebo ty velké zahraniční projekty, už dnes právě takové edukační materiály mají na svých webových rozhraních, dokáží je těm učitelům zprostředkovat nebo vzdělavatelům. Tady se můžeme klidně dosadit i učícího knihovníka a vždycky na těch webových rozhraních jsou tam ty části, které přesně vedou do toho prostoru, který ten učitel nebo ten učící knihovník potřebuje. Takovou velkou inspirací může být také kongresová knihovna Spojených států amerických, která má velmi skvěle vypracované metodické materiály právě ke všem svým digitálním sbírkám, které má vždycky vytvářeny na nějaká témata, která souvisejí jak s tou národní historií americkou, tak samozřejmě i nějaká témata, která jsou šířeji pojatá a jdou více do těch obecně kulturních, společenských, politických témat nad rámec vždycky toho, co nabízí ta Národní knihovna. Zase ta kolekce je postavená každá vždycky tak, že existuje k ní nějaký ten materiál pro toho učitele, pro toho vzdělavatele, který může být i ten učící knihovník. Takže toto jsou takové příklady dobré praxe, která v tom zahraničí existuje a která si myslíme, že může být i pro nás, pro knihovníky, pro lidi, kteří se vzděláváním zabývají, velmi dobrou inspirací a může být zároveň pro nás i takovým jakým celakusovým papírkem toho, jak u nás v České republice my vlastně dokážeme tady s tím tématem pracovat. Jak daleko vlastně my jsme v té metodice, v tom zvládání té didaktiky, té metodiky toho, kdy nějaký materiál, který je uměleckého, kulturně, historického, kulturně, literárního zaměření, my přetváříme, my transformujeme do toho takzvaného vzdělávacího obsahu. A že některé z těch zahraničních knihoven jsou daleko, tak je to zřejmé, když se podíváte do těch materiálů, které vám tady ukazují, tak už tady na první pohled vidíme, že třeba tady tahleta digitální kolekce je vypracována s velmi dobrou podporou edukační, právě proto, že její součástí je rozdělení vlastně toho edukačního rámce na nějakou přípravu. To znamená na to, co ten učitel, co ten pedagog při té přípravě na tu lekci, kde bude využívat to digitální kulturní dědictví, vlastně má k dispozici, co musí udělat, na co musí myslet z té didaktiky. Pak je tam teda představena nějaká plánovaná lekce, plánovaný vzdělávací obsah a potom k tomu je ještě spousta materiálů, které se týkají evaluace. Takže vidíte, že je to opravdu dokonale vypracovaná metodika, kterou si myslím, že by bylo dobré, kdybychom se třeba snažili to taky nějakým takovým způsobem dělat. Další projekty, které v tom zahraničí nám můžou ukázat cestu, jak se vydat právě při práci s tím digitálním kulturním dědictvím, tak je například projekt Historiana, který už z toho názvu vyplývá, tak zase soustředí pozornost na historická témata, historizující témata a zase pracuje vlastně podobně. Vytváří, je tam vždycky nějaká kurátorsky vytvořená digitální sbírka a k ní jsou vlastně didaktické materiály, které jsou určeny pro dané cílové skupiny. Abychom nezůstávali jenom v zahraničí a nekoukali se závistivě na to, co dělají jinde, tak určitě je dobré vidět, že i v českém prostředí už takovéhle dobré pokusy, ale už i dobrou praxi aktivit, které využívají digitálního kulturního dědictví, máme. Já bych tady jmenovala možná jako první aplikaci History Lab, kterou vyvinul Ústav pro studium totalitních režimů. A tahle ta aplikace, tento multimediální vzdělávací materiál je založený především na práci s fotografií. Fotografie je vlastně zachycení nějakého místa v nějakém okamžiku a ta fotografie přináší velké množství informací. A s těmi informacemi potom, pokud je dokážeme zasadit do patřičného kontextu výukového, tak se s tím velmi dobře dá pracovat.
komparovat, vytvářet nad tím různé úvahy, syntézy, analýzy toho daného místa a tak dále. Takže na tom je založena aplikace HistoryLab, podporující primárně tedy takzvanou historickou gramotnost, ale pro nás knihovníky je to téma právě pro rozvíjení mediální nebo informační gramotnosti, protože pokud pracujeme s historickými fotografiemi, tak vždycky tam tu úvahu nad tím, jaké mediální poselství ta fotografie má, vlastně děláme, že? Nebo jakou informaci tedy nese v tu chvíli, co s tím můžeme dělat, jak s tím můžeme pracovat v tom našem kontextu, v nějaké zpětném pohledu. No a druhý takový projekt, který je tedy tuzemský, tak je projekt Československo 1938 nebo 38 až 89, který možná taky znáte, a ten zase také pracuje na různém zpřístupňování digitálního vlastně kulturního dědictví, digitální paměti, zaměřené právě na tu moderní československou historii. Čili to je nějaký kontext, ve kterém my se teď pohybujeme a kterým já bych chtěla uvést vlastně celý tento blok, tak jak o něm pan kolega Vokřál mluvil, protože podívat se do toho zahraničí tak nám umožňuje, abychom vyzkoušeli vytvořit si takové aktivity i na úrovni naší, na platformě naší fakulty, naší univerzity. A o tom nám řekne více moje milá kolegyně, paní magistra Monika Martonová, které ráda předám slovo. Děkuji za slovo. Tak já bych ráda stručně něco řekla k našemu projektu, který se jmenuje Humanitní vědy do kořen. Na začátek bych řekla, že teda se na něm podílí naše pracoviště, což asi je zřejmé, a spolupracujeme s Moravskou zemskou knihovnou, s týmem jejich rešeršérů, kteří nám dodávají digitalizované vzdělávací materiály, ze kterých potom my tvoříme digitální vzdělávací zdroje. Kromě Moravské zemské knihovny a její digitální knihovny čerpáme také z digitální knihovny Filozofické fakulty a potom vytvořené digitální vzdělávací zdroje ověřujeme na 5 partnerských školách, kde se testujeme, jak vypadají v praxi, ve výuce, jak probíhá celý proces, když pedagog si tento zdroj vezme a zkouší ho zapojit do své výuky. Stručně teda projekt asi představím. Cílem tohoto projektu, kromě propojení knihoven a jejich archivů a digitálních knihoven se školami, je využít digitalizované kulturní dědictví, které právě knihovny mají k dispozici, ale neví, jak ho využít, jak ho třeba aplikovat do výuky samotné osobě. A proto právě my mu dodáváme nějaký příběhový kontext a vytváříme z něho digitální vzdělávací zdroje, které potom už jsou použitelné ve výuce, protože jsou obalené nějakým příběhem a mají nějaký definovaný cíl, mají k tomu doplněné různé aktivity, přidružené další rozšiřující zdroje, takže si to ten učitel i může svým způsobem nějak uspůsobit podle toho, jak velkou skupinu vyučuje, nebo jestli chce použít tento zdroj v semináři nebo v běžné výuce. Jak jsem již řekla, jde o propojování formálního a neformálního vzdělávání, takže se snažíme spolupracovat třeba s Pamětí národa nebo s internetovou encyklopedií města Brna, které tyto instituce taky mají spoustu zajímavých dobových fotografií nebo dobových materiálů, které tam jen tak leží, a my se snažíme vytáhnout to, co se nám hodí do tématu, a nějak s tím potom dále pracovat a vytvořit z toho vzdělávací materiál. Začali jsme tak, že jsme se podívali, jaké mají potřeby ve školství, jaká témata zajímají střední školy a studenty, na které třeba není tolik času, a potom to porovnávali s tím, co mají v archivech a v knihovnách, v digitálních knihovnách knihovny, a z toho jsme vytvořili nějaká 16 konkrétních témat, kterým jsme se potom později věnovali. Důležité je, že při tom ověřování těch digitálních zdrojů se spolupracujeme i přímo se studenty, protože tím, že oni jsou jako první, kteří náš materiál vidí, tak nám na to můžou dát zpětnou vazbu a můžou říct, co se jim na tom líbilo, co se jim nelíbilo, co by třeba zlepšili nebo změnili, jestli by se z takového materiálu dokázali učit, jestli je to pro ně přínosné, otevřené nebo příliš složité, nebo naopak třeba příliš jednoduché. Takže kromě zpětné vazby od učitelů, se kterými děláme rozhovory, tak se ptáme i samotných studentů a na základě jejich připomínek a komentářů vylepšujeme ty digitální vzdělávací zdroje a přetváříme je tak, aby byly co nejvíce široce použitelné. Digitální vzdělávací zdroje vytváříme v nástroji open sourceovém, který se jmenuje Twine. Tento nástroj funguje
pomocí kódu a logických funkcí, pomocí proměnných, ale i pro úplné začátečníky je vhodný, protože tam má nějaké základní klikatelné rozhraní, pomocí kterého se můžou vkládat obrázky, různá embedovaná multimédia, a nebo propojovat obsah s rozšířenými zdroji. Tímhle bych vás ráda pozvala na workshop kolegy Honzy Vokřála, který vám o Kvajnu řekne víc, představí vám, co si jeho pomocí můžete vytvořit, protože tento nástroj primárně slouží pro interaktivní, lineární i nelineární příběhy. Při tvorbě našich digitálních vzdělávacích materiálů se snažíme, aby student si vyzkoušel roli, která mu pomůže pochopit konkrétní situaci. Jde teda zejména o nějaké kontextové učení a učení pomocí příběhu, a to znamená, že ten student si může vyzkoušet, jaké je to být v dané době a pracovat s materiály buď z pozice nějakého výzkumníka, anebo z pozice člověka, který v daném období přímo figuruje. Pracujeme s různými prameny a informačními zdroji. Jak už jsem říkala, může to být různá multimédia, jsou to různé výstřižky z novin, dokumenty, někdy i přímo zpovědi pamětníků ve formě audiozáznamu. A dále při práci s tím DVZkem chceme, aby studenti nebyli jenom úplně pasivní, takže je to doplněné o různé aktivity a kvízy, aby ten student nějak si mohl ověřit nebo aspoň reflektovat tu svoji zkušenost, kterou pomocí toho DVZka nabil. A na konci většinou bývá nějaké sdílení, to znamená, že si studenti nebo žáci vzájemně nasdílí svou zkušenost, svoje pocity z daného DVZka, ale také fakta, která se dozvěděli, a potom všechno reflektují přímo s učitelem. Nyní tady pár obrázků a příkladů, jak takové DVZko vypadá. Tu stromovou strukturu, kterou vidíte, tak přímo takhle vypadá rozhraní nástroje Twine, ve kterém ty DVZka vytváříme. To znamená, že vždycky každé okno je nějaká jedna scéna, nebo můžu říct slide, a propojení šipkami znázorňuje strukturu toho DVZka. Tohle tedy nevidí ani učitel, ani ten žák, to vidí jenom tvůrce toho DVZka a potom ten, kdo si tohle konkrétní DVZko otevře v nástroji. Jak už jsem říkala, ten nástroj je totiž to open sourceový, takže kdokoliv, kdo si materiál stáhne z internetu, může ho otevřít v tomto nástroji a libovolně upravit. Dále vidíte nahoře, v horním obrázku je aktivita pro studenta a tohle vidíte naskenovaný materiál dobový. Pokud by vás zajímalo, jakým tématem se věnujeme, tak se určitě podívejte na náš web, kde uvidíte 16 vybraných témat, která jsou rozdělená do různých kategorií. Pro příklad je tady uvedená kategorie dezinformace a propaganda, ve které jsou 3 DVZka, Mandelínka Bramborová, kritické myšlení a Černobyl. Tady ještě další ukázka obsahu. Vidíte, že kromě nějakých dobových materiálů a publikací, monografií, tam jsou i námi dotvářené artefakty, například časové osy nebo nějaké doplňovačky, osmisměrky, úkoly interaktivní, prohlížení obrázků. A první příklad, o kterém jsem mluvila, je Mandelínka Bramborová. Tady právě na příkladě kauzy boj proti Mandelínce Bramborové, která byla považována za amerického brouka, ukazujeme, jak vypadala propaganda a propagandistické kampaně. Takže žák si prochází konkrétní materiály a dobové články a zjišťuje, jakým narativem se tenkrát psalo a jak bylo těžké se zorientovat v tom, které informace jsou správné, které nejsou správné, anebo taky, jak bojovat s nedostatkem informací. Dalším DVZkem z této kategorie je kritické myšlení v historické perspektivě, kde je zase propaganda ukazována na kauze, na procesu s Miladou Horákovou, takže žák si pročítá jednotlivé články novinové a knihy, které s tímto procesem souvisí a na základě toho aplikuje principy kritického myšlení a také zde vidí, jaký byl tenkrát narrativ a jak bylo těžké se zorientovat v celém textu. Dalším příkladem je DVZko Češi na cestách, kde si žák prochází interaktivním příběhem a pomocí cestopisů a různých dokumentů cestuje se jmenovaným cestovatelem
a plní různé úkoly. Tohle DVZ je hodně interaktivní. Záleží na tom, jak se žák rozhodne, podle toho se vydá cestou, která je předem definovaná. Je tam několik scénářů, to znamená, že může pokaždé dopadnout úplně jinak. A to vlastně akcentujeme ve většině těch DVZ, že záleží na tom, jakou možnost si student zvolí a podle toho se dobere jiného konce. A tím má skoro každý žák nějakou trošku odlišnou zkušenost a zážitek z průchodu tím DVZkem. A na tom je právě nejzajímavější to, že na konci si můžou studenti ty své zkušenosti srovnat a zjistit, že kdyby se třeba v dané době rozhodli jinak, tak by jejich osud dopadl zase úplně jiným způsobem. To by teda jenom pár příkladů z těch zajímavých DVZek. Kdyby vás zajímaly další, tak se určitě podívejte na náš web, kde si můžete všechny proklikat, přečíst jejich anotace, podívat se, s jakými materiály pracují. A budeme rádi za nějakou zpětnou vazbu, pokud se vám něco bude líbit nebo budete mít nějaké návrhy na vylepšení. Tak to je z mé strany všechno. Moc krát děkuji. Moc krát děkuji za velmi zajímavý příspěvek. Teď bude prostor ještě pro dotazy. Takže platí to i pro online účastníky. Můžete napsat do chatu, můžete potom tlumočit a ten dotaz položit já. Ano. Děkuji. Já mám otázku, vy jste mluvili, že jste spolupracovali s 5 školami, tak jestli nějak můžete shrnout zpětnou vazbu od nich, jak se jim to používalo, co se dařilo, co se naopak nedařilo. Určitě. Já bych ráda řekla, že právě tím, že nejenže každá přijde jiná, ale každý přijde jinačí a má jiné potřeby, tak je hrozně složité to DVZ nadizajnovat tak, aby se každému líbilo, aby každému byl příjemný ten způsob, kterým je vedeno. To znamená, že někdy je třeba to DVZ vhodné spíše do dalšího semináře, protože je tam spoustu textů a někteří studenti si chtějí všechno projít, všechno detailně proklikat a zajímá je to téma, ale potom zase naopak, pokud studenta to téma příliš nezaujme, tak je tam nějaký základní průchod, aby se to DVZ zvládlo v krátké hodině. Takže opravdu záleží i na té délce, i na tom, jestli ten student to téma jestli mu zaujalo, a nebo jestli spíše to bere jako nějakou povinnost. A co se týče i samotný témat, tak učitelé často říkají, že je super, že je to nějaká jednotlivost, která jde opravdu do hloubky, akorát, že kolikrát není běžné výuce prostor se něčemu takto do hloubky věnovat. A proto my hledáme konkrétní pozici tady těch digitálních vzdělávacích zdrojů a zkoušíme, jaké by to bylo, kdyby s tím pracoval spíše knihovně, nebo kdyby byly určené pro domácí výuku, nebo jaké by to bylo aplikovat i v převrácené třídě. A zkoušíme různé varianty a snažíme se to nadizajnovat tak široce, aby ten učitel vždycky si to mohl uchopnit tím svým způsobem a použít to v příležitosti, která je pro to vhodná. Děkuji. Děkuji za otáz. Ještě bude prostor pro jeden dotaz, jestli bude nějaký. Pokud ne, tak děkuji kolegyním za přednášku. Vítám tady pana doktora Michala Černého, doktora sociální pedagogiky, působí na katedře informační studií a knihovnictví. Zabývá se tématy souvisejícími s technologiemi ve vzdělávání a také tématy souvisejícími s informační společností. Společně s ním vystoupí má milá kolegyně magistra Kristýna Kalmárová, která působí jako interakční designérka a projektu Humanitní vědy do Kořán. Také se zaměřuje na digitální kurátorství a využití datové analytiky ve vzdělávání. Svůj příspěvek si představili, ukážou nám právě design jednoho konkrétního materiálu, který vznikal právě v projektu Humanitní vědy do Kořán. Ukážou nám, jaké kroky musí učící knihovník nebo učitel podniknout, aby vytvořil funkční nelineární vzdělávací materiál. Tímto předávám slovo. Vážené kolegyně, vážení kolegové, krásné odpoledne. Já jsem moc rád, že tu ještě jste a vyrazili jste někam na oběd a že máme možnost vám zkusit přiblížit to, jakým způsobem jsme vlastně přemýšleli o tom, jak nějaký vzdělávací objekt z digitalizovaného kulturního dědictví vytvořit. Vlastně Monika s Pavlínou mluvili tak jako hodně deskriptivně o tom, co projekt Humanitní vědy do Kořán vlastně dělá.
A my bychom nechtěli, aby to zůstalo jenom u toho, co dělá a že má krásné výstupy, ale chtěli bychom se s vámi podělit o tom, jak o tvorbě takového objektu vlastně to přemýšlet a co jsou ty kroky za prvé, za druhé, za třetí, až za mnohé, které musíte udělat pro to, aby vlastně takovýhle objekt mohl vzniknout. My jsme přemýšleli o tom, jak si to s Kristýnou rozdělíme, tak když jsem říkal, že ona vlastně dělá všechno praktické a na mě zůstalo jen takové jako obecné komentáře. Kdyby vás bude zajímat, jak se to jako skutečně dělá, jak vypadají ty ušpiněné ruce od práce s digitalizovaným kulturním dědictvím, jaké jsou ty starosti a radosti s tou praktickou tvorbou, tak věřím, že vám Kristýna dá spoustu praktických postřehů. A možná jenom tak jako na nějaký jako úvod, my jsme se tady hodně v tom prvním bloku bavili o tom, jak těžké, nebo lehké, nebo radostné a nervostné je vlastně pochopit, co ti středoškoláci, co ti mladí, jak ještě kategorie znamená cokoliv, tak co vlastně chtějí a co potřebují. A když jsme přicházeli s tím projektem, tak jsme si říkali, dokážeme vyrobit zhruba 16 takových jako vzdělávacích kolekcí nebo objektů, ale nápadů máme mnohem víc. Jo, kdo z nás nemá plný šuplík různých nápadů? A vlastně to, čím jsme se chtěli nechat inspirovat, je jako designový proces, ve kterém jsme si řekli, tady je baterie, vyrobili jsme více než 50 možných témat, podle toho, co jsme viděli, že mají za digitalizáty v knihovně, co máme my tady na Filozofické fakultě v knihovně, a vyrobili jsme zhruba 50 témat, která jsme obsali, strčili učitelům a studentům a nechali jsme je vybrat 16, o které měly tady ty dvě cílové skupiny vlastně největší zájem. To znamená, vlastně zvažovali jsme dvě kritéria, to první byly dostupné, krásné, zajímavé zdroje a to druhé je, co vlastně studenty těší a baví. Vlastně když chceme vyrobit nějakou sbírku z digitalizovaného kulturního dědictví, možná proč to dělat? Myslím si, že my jako knihovny a muzea jsme velmi silní v tom, že dokážeme řešit témata související s dlouhodobou ochranou digitalizovaného kulturního dědictví. Dokážeme dělat hezké sbírky v Kramériovi a podobné věci, ale vlastně když se koukáme do literatury, tak zjišťujeme, že aby s těmi objekty někdo skutečně pracoval, aby to nebyl mrtvý fond, ale aby to bylo to digitalizované kulturní dědictví, to kulturní v tom nejvlastnějším slova smyslu něčeho, co je konzumováno, promýšleného, něčeho, s čím se interaguje, tak to musí být transformováno do formy, která je pro tu cílovou skupinu něčím zajímavá, uchopitelná a smysluplná. To znamená, my jsme vlastně pracovali v takovém kruhu rešerší a tvorby příběhů, tak aby jsme vlastně tady ten aspekt práce s digitalizovaným kulturním dědictvím dokázali prodat. Vlastně jsme si velmi uvědomovali to, že nedokážeme těm studentům ukázat všechny krásné věci, dokonce často možná i ty nejkrásnější, ale že vlastně to, co je tou primární hodnotou, kterou sledujeme, tak je právě ta zajímavost, je to to, že ten student s tím objektem dokáže pracovat, že se s ním dokáže setkat a že se vlastně stává součástí jeho intelektuálního ekosystému. A jak vlastně taková rešerše nebo tvorba příběhu vypadá, tak bychom vám chtěli s Týnou ilustrovat na příkladu materiálu, který nese název Češi na cestách. A poprosím Týnu, jestli by neřekla kousek k rešerši a k tomu, jak z té rešerše skládala příběh. Tak ona už, kolegyně Monika, trošku naťukla tu tematiku toho materiálu na téma Češi na cestách. A to bylo vlastně úplně první materiál, na který jsem já osobně začala pracovat. A bylo to takový ten oťukávací materiál, protože my jsme vlastně za začátku toho projektu měli hodně široce definované zadání, v podstatě jakékoliv nároky na formu, obsah a tak dále jsme si mohli definovat prakticky sami, takže spíš nám šlo o to, že jsme si chtěli vyzkoušet různé varianty, co s tím dá dělat a spíše šlo o prozkoumání různých způsobů, jak se vůbec dá s tím digitalizovaným dědictvím pracovat. A v podstatě tím, že jsme si potom vybrali ten Twine, tak z toho vyplývalo, že tím výstupem budou různé ty interaktivní příběhy. No a právě u těch Čechů na cestách, tak
tam vlastně tady ten obrázek, ten diagram, co vytvořil kolega, tak on je velmi přesný, protože vůbec to nevypadalo tak, že my bychom si stanovili, co přesně chceme, zadali to knihovně, knihovna by dodala materiály a my bychom pak pracovali. Bylo to vlastně tak, že my jsme nejdřív v podstatě potřebovali vědět, co máme k dispozici. Na základě toho jsme si trošku nadefinovali, co teda můžeme vytvořit, pak to postupně vykrystalizovalo v nějakou uchopitelnou formu a zároveň tím, že jsme v rámci tvorby toho příběhu narazili na nějaké nové požadavky, na nějaké nové neuspokojené informační potřeby, tak my jsme zase potřebovali nějak doplnit tu rešerši a tak dále. Takže byl to takový koloběh, který se opakoval několikrát a to byla vlastně takový první důležitý poznatek, co jsme se vlastně v rámci té práce naučili. No a co se týče teda toho konkrétního materiálu, na kterým to tady teď budeme ilustrovat, tak my jsme vlastně tím, že jsme objevili, že v digitální knihovně je docela velké množství cestopisů digitalizovaných s krásnými fotografiemi, tak vlastně padlo rozhodnutí, že budeme vytvářet interaktivní cestopis. To znamená, že si vezmeme tu knihu, ten cestopis, kde ten cestovatel popisuje své zážitky a vlastně uvedeme studenta do toho příběhu jako postavu. A v podstatě v rámci jakoby interaktivní knihy nebo takové hry mu necháme možnost dělat různé volby a společně s tím spisovatelem procházet, no s tím cestovatelem, pardon, procházet těmi situacemi, které on zažil. Takže to je asi k tomuhle. My vlastně jsme přemýšleli o tom, jaký má být ten vizuál, tak jsme si říkali, no uděláme to akademicky, že máme na to čas a intelektuální kapacitu, tak jsme si udělali jako relativně velmi systematickou rešerši toho, jak se dá ve vzdělávání pracovat s digitalizovaným kulturním dědictvím. A vlastně jsme narazili na dvě takové jako velké skupiny přístupů. Ten první přístup říkal, hele, pojďme tady zdigitalizovat památky, vesnice, vyrobit je ve 3D, nasadme lidem brýle s virtuální realitou a nechávejme procházet po kostelích, hradech a vesnicích, které už dá tam stojí. To je ta cesta, kterou my jsme se z různých důvodů vydat nechtěli. A druhá skupina studií říká, to, co potřebujete udělat pro to, aby se to těm studentům líbilo, je, že musíte dokázat vyprávět silný příběh. Jo, dokonce relativně hodně studií říká, není důležité, aby ten příběh byl úplně jako historicky autentický, ale důležité je, aby to byl příběh, který ty studenty jako emočně zasáhne. A vlastně my jsme přemýšleli nad tím, jak pracovat právě s tím emočním zatažením, s tím tažením těch konkrétních situací, tak jsme právě sáhli po tom nástroji Twine, který se pak můžete vyzkoušet na workshopu, jak už upozorňovala Monika. A říkali jsme si, že to by mohl být ten nástroj, který vlastně umožní skrze to rozhodování větší míru zapojení toho studenta právě do procesu učení, chápání, práce s těmi jednotlivými materiály. A tady možná jenom taková jako drobnost ještě, než dám týně slovo. My jsme vlastně narazili na to, že je relativně obtížné říct si, jaký budeme vyrábět příběh, když nemáte tu zkušenost s tím konkrétním nástrojem. Až ta zkušenost s tím nástrojem, až tak jako naklikat si ten lineární příběh, tak to vám vlastně jako postupně umožňuje o té problematice vlastně jako strukturovaně přemýšlet. My jsme původně si říkali, že ke každému tomu materiálu si najmeme univerzitního docenta, on nám to jako hezky povypráví a zpřístupní a to se vlastně ukázalo jako velmi naivní předpoklad. Protože ta zkušenost s tou rukodělnou prací, jaké to je vlastně ten příběh si vytvořit, tak je vlastně úplně určující pro to, s jakým tématem pracujeme, co ukazujeme jako důležité, jaké vybíráme zdroje, jak je to vlastně jako celé strukturované. Sám pokud se rozhodnete, že chcete dělat takovéhle jako interaktivní, nelineární příběhy, tak velmi doporučuji překonat nějakou obavu nebo strach z nějaké technické bariéry. Ono to ve skutečnosti není tak těžké a zkusit si alespoň s jedním ze dvěma z nich skutečně jako pohrát, protože ta zkušenost je potom pro práci s tím výsledkem úplně rozhodující. Bez ní to vlastně jako nefunguje a nejde.
Já můžu, myslím, že už jsem trošku předběhla před posledního slajdu, ale k tomuhle jenom dodám to, že vlastně můžu potvrdit to, že to, co ten nástroj vlastně umí a zvládá, tak taky ve velké míře ovlivňovalo to, jak ty výstupy potom budou vypadat. Bylo to teda jednak to, co je dostupné za to digitalizované kulturní dědictví a pak teda taky, jak říkám, funkce toho nástroje, protože my jsme si zase za začátku namysleli, co všechno by tam chtěli, co bychom tam chtěli mít, pak jsme zjistili, že to tvaj třeba úplně neumí, nebo že bychom ho museli vlastně ohnout do ničeho, k čemu se úplně nehodí a přizpůsobit se tomu, takže zase byl to takový neustálý iterativní proces, který trvalo to vlastně několik těch cyklů, než jsme se ustálili na tom, co teda do těch materiálů dáváme a co ne. Dobrý, vlastně jenom, že představíte designový proces, tak máme za sebou tu jako ideační část, ale ani ta ideační část, vlastně, jak říkala Týna, jo, to není jako lineární záležitost. A zároveň to, co je důležité si uvědomit, je, že nikdy nemáme dokonalý výrobek. Vždycky je to něco organického, vždycky je to něco, co se proměňuje a vždycky je to něco, u čeho se musíme v určitou fázi říct dost, teď už to musíme posunout někam dál. To, o co jsme se jako velmi, velmi snažili, bylo to, že jsme chtěli, aby s těmi materiály jako skutečně pracovali učitelé a žáci na středních školách co nejintenzivněji a my jsme si vlastně říkali, že jedna z těch, jeden z těch důležitých bodů, který jsme sledovali, a hlavně u těch prvních materiálů, než jsme získali tu zkušenost, jaké to vlastně je, tak ještě než jsme přistoupili k tomu testování na těch opravdových školách, na těch pěti, o kterých mluvila Monika s Pavlínou, tak jsme měli ještě jednu školu, jednoho pana učitele, kteří nám k tomu dávali opravní zpětnou vazbu, dávali jsme k tomu zpětnou vazbu my jako metodice projektů a vlastně skutečně to bylo jako postupné, jako iterativní hledání toho, co funguje, co nefunguje, jak mají být texty dlouhé, jak mají vypadat. Jo, tady ta fáze, ona vlastně nebyla oficiálně, myslím, požadovaná ani tím projektem, ale my jsme cítili, že v té první fázi, kdy jsme teprve si určovali, co teda budeme tvořit za materiály, protože, jak jsem říkala, byly to prostě ty první oťukávací zdroje, tak jsme vlastně potřebovali vědět, jestli vůbec tahle forma pro tu cílovou skupinu zajímala. Takže tím jsme si ověřili, že ano, věděli jsme, že tohle je cesta, kterou můžeme jít a vlastně jsme tím získali hrozně cené informace do budoucna, až jsme popracovali na těch dalších zdrojích. A rovnou bych navázala teda na tu problematiku grafické úpravy, což si myslím, že to byla taková kapitola sama pro sebe. Nicméně prohlídněte si prosím tenhle obrázek, protože na dalším slajdu takhle to vypadá bez jakékoliv úpravy vytvořené přímo v Twine. A na dalším slajdu uvidíte, jak ten stejný obrázek nebo ten stejný obsah vypadá po grafické úpravě. Jenom abyste měli představu, kolik vlastně práce z toho grafického úhlu pohledu tam je. Tohle je to vlastně po grafické úpravě, už vlastně mapa interaktivní, co teda si mohou uživatelé vybrat, se kterým cestovatelem chtějí projít jeho příběh. Skutečně tak, jak říkal pan projektěkán v té úvodní řeči, takže ta kniha má vždycky ten rozměr estetický a obsahový, tak skutečně to je to myšlenkové schéma, které my jsme tady jako hodně drželi. A vlastně ve chvíli, kdy jsme měli hotový ten grafické hezky upravený prototyp, tak jsme ho předložili třem studijním skupinám, třem různým učitelům, často do tří různých předmětů, což je případ tady toho materiálu. A chtěli jsme od nich, aby si to vyzkoušeli použít přímo v hodině, aby nám řekli, co se jim na tom líbilo a nelíbilo, jak se jim s tou věcí pracovalo. Chtěli jsme třeba, jako, že metodika pro učitele procházela velmi složitým vývojem, co v ní lidé čtou a nečtou. A snažili jsme se ptát se studentů, snažili jsme se aktivním pozorováním koukat na to, co se vlastně v té hodině děje, abychom co nejlépe pochopili ty vzdělávací procesy. To, o čem tady když mluvíme, tak to není jenom design toho výstupu, ale je to i ta snaha o design celého toho vzdělávacího procesu, což mi přijde myšlenkově velmi důležitý bod. Já si myslím, že můžeme... No. Jo.
A už jenom poprosím týmu, jestli by teď neskusila vytáhnout nějaké věci, o kterých studenti nebo učitelé mluvili právě ve vztahu k tomu, jak se jim s tím pracovalo. Když zase v kontextu toho materiálu Češi na cestách, tak jenom hodně stručně vlastně to ověřování už máme za sebou vlastně u všech materiálů. A vlastně mně přijde, že vesměs jako chválili to, ale vždycky mi přišlo, že jsme přišli na takové zajímavé věci, které by nás třeba nenapadly. A za prvé se jedná vlastně, ona už zase trošku to zmiňovala kolegyně Monika v odpovědi na ten dotaz. U těch materiálů je důležitá interdisciplinarita, což znamená, že jsou aplikovatelné v různých předmětech. Tady to, ten materiál konkrétně jde aplikovat ve výuce českého jazyka, dějepisu, zeměpisu a máme tam i nějaký přesah do multikulturní výchovy. Takže oni pak učitelé i sami třeba přicházeli s nějakými novými kontexty, do kterých by se to dalo zařadit, takže to pro nás bylo hrozně cenné. A další věci jsou vlastně takové třeba, opravdu člověk, když je ponožený v té tvorbě, tak často se některé věci neuvědomí nebo si jich nevšimne. Zrovna konkrétně tady u toho materiálu mě napadá taková perlička, že tam vlastně byla jedna pasáž, kde se popisovala jako džungle, zvířata v džungli, opice a tak dále. A byla u toho fotografie vlastně džungle a stál tam jako jeden ten indián a já jsem si nějak jako nespojila, když jsem to tvořila, že by to mohlo vypadat, že jeho popisuju jako opici, ale ten jeden učitel si toho jako všiml a řekl, že to tak jako působí, že by to mohlo být urážlivé, takže to byla třeba věc opravdu, která bez hledu zvenčí, kterou bych si třeba neuvědomila samozřejmě, že jsem to opravila už tak, že. Takže jo, je to důležité zbírat. Ještě jedna důležitá věc, která nám z toho jako vyplynula, je ta, že skutečně ty nelineární, multimediální, interaktivní příběhy mají ten silně vtahující charakter. Jo, když se koukáme potom do těch zpětných vazeb, tak tam jako velmi silně zaznívá to, že to jsou materiály, které dokážou cílit někam na postoje, na hodnoty těch konzumentů tohoto vzdělávacího obsahu a myslím si, že to je vlastně jako dimenze, kterou my u klasické práce s digitalizovaným kulturním dědictvím, vlastně tak, jak o ní uvažujeme třeba v digitálních knihovnách, tak jsme doteď nedokázali tak úplně probudit. A poslední slide, který máme nachystaný, tak jenom, aby jsme jako představili, jak vypadá ten designový proces, tak jako kolik má dílčích fází. A Dýna ještě říkala, no ale některé si tam měly ještě jako zacykly. No třeba tak. Myslím si, že interní evaluační proces proběhl jako mnohem vícekrát. Třeba asi pětkrát nebo šestkrát. No. Jako ty věci jsou skutečně jako cyklické. Tak jenom dokázat si ty věci jako případně rozfázovat, rozdělit a hezky strukturovat je vlastně jako důležité. A je důležité vlastně myslet na to, že cílem není vyrobit materiál, který se líbí jenom nám, ale který se jako bude reagovat na potřeby té cílové skupiny, tak jak je dokáže právě v prostřednictví těch jako různých evaluačních strategií artikulovat. A protože Honza nám chvíli ukáže, že došel čas, tak my vám poděkujeme za pozornost a nevím, jestli bude čas ještě na nějakou otázku. Máme před sebou ještě jeden poslední příspěvek, tak poprosím o jeden dotaz. Jestli má někdo dotaz, je můžete... Tam je dotaz. Ano. Mikrofon. Tak já zdravím a chtěla jsem se zeptat, jako jste zmiňovali jenom ty školy, ale byly nakousnutý muzea, tak jestli se zkoušeli navázat spolupráci s nějakým muzeem, případně jaký byly reakce. Setkávám se s tím, když to třeba diskutuju s kolegy z historie a muzeologie, že se bojí, že jim to přebije tu expozici, ale mně to přijde jako zajímavý doplnění právě v tím, že to člověk zažije po tom, co si přečte a prohlídne ten zbytek. Vlastně ty materiály vznikají v rámci projektu, který počítá s tím, že ty materiály se používají ve škole. Znamená, to vlastně, co dokážeme teďka hezky projektově uřídit, je ta školní linka,
To, co my vnímáme jako hodnotově extrémně důležité, je, a proč to mluvíme tady, a proč to mluvíme ty dva příspěvky, je to, že bychom chtěli provést jakousi diseminaci toho obsahu právě směrem ke knihovnám. Všechny ty materiály jsou volně dostupné, můžete si je stáhnout, použít, jsou dostupné metodiky, můžete s tím ve svých knihovnách jakkoliv pracovat. A pro nás zase ty na muzea a galerie jsou něčím jako nejhůř dostupnou cílovkou, ale vnímáme to, že by to mohla být jako ta další diseminační kategorie. I tak jsme pomluvili třeba s kolegy z regionistiky, kterým se políbil ten způsob práce. To si dobře představit, že v nějakých našich tématech také jako prodáváme. Myslím si, že se nám vlastně jako podařilo hezky zachytit nějaký relativně jako univerzální způsob práce s univerzálním kulturním dědictvím. A vlastně vnímáme jako důležité to nejenom nabízet ta hotová DVZka, ty vzdělávací objekty, ale také mluvit o tom, jak ty věci si můžou vyrábět ti sami knihovníci. Velmi jednoduchou věc relativně rychle dokáže vyrobit téměř každý po workshopu s Honzou. A když to člověk potřebuje dělat jako graficky krásné, tak na to většinou dokáže sehnat nějaké peníze, projekt a zajistit si nějakého grafika. Tak a já už odpovídám pozdě dlouho, omlouvám se a předávám slovo Honzovi. Já si dovolím ještě jenom takovou kratičku vstupu před tím posledním příspěvkem, jenom bych ráda upozornila, že se nám hloubila chybička do našeho programu a mluvíme-li tady pořád o tom workshopu, jak se s tím nástrojem pracuje, tak prosím vás, ten workshop je dnes, 15.45, v tom programu je bohužel napsán čas, který už uplynul, takže tam už bychom se nedostali. Takže pokud vás to zajímá to téma, tak s panem kolegou Opřádem 15.45, učebně číslo B233, tak jak je to program. A já bych tady přivítal pana doktora Cíbera, který k nám přišel do online prostoru. Pan doktor Ziegler je absolvent historie a ukrajinistiky na Filozofické fakultě Masarykovy univerzity a také politologie na Fakultě sociálních studií Masarykovy univerzity a v současnosti působí jako středoškolský pedagog a zástupce ředitelky na gymnáziu Jana Blahoslava v Ivančicích. Pan doktor Ziegler si pro nás připravil příspěvek, který vlastně navazuje na projekt humanitní vědy do Kořán, protože pan doktor Ziegler je jedním z vyučujících, který prakticky ověřoval ve své vlastní výuce, myslím, že dva materiály. Tímto bych tedy rád přenechal slovo panu doktoru Zieglerovi, doufám, že to s námi je, ano? Tak, já bych krátce mluvit o těch materiálech, které jsme ověřovali na naší škole. Gymnázium Jana Blahoslava v Ivančicích je tak středně velká škola, je u nás zhruba 340 studentů a vlastně v rámci projektu Humanitní vědy do Kořán jsme ověřovali tady ta témata těch digitálně vzdělávacích zdrojů nebo materiálů. To, co je tučně zvýrazněné, to jsou vlastně digitálně vzdělávací zdroje, které jsem ověřoval konkrétně já. Je tady několik oblastí, život ve vzpomínkách, dezinformace a propaganda, historické události, literatura. Já teď to nějak vypadlo, se dívám. Já to zkusím znova teda načíst. Tak tedy ještě jednou, čili my jsme vlastně uvěřovali poměrně
velké množství těch digitálně vzdělávacích zdrojů. Jak jsem říkal, to, co je tučně, jsem ověřoval přímo já. V současné době nám, tuším, ještě chybí ověřit jeden ten digitálně vzdělávací zdroj, a to by měl být ten humor v publicistice. Jinak to ostatní už kolegové ověřovali. Podílel jsem se na tom nejenom já, ale ještě další tři kolegové. Tak, co se týká toho prvního digitálně vzdělávacího zdroje, který jsem ověřoval, ten se týkal vlastně žen ve vědě, příběh Anny Honzákové, který ten materiál vytvořila Kristina Kalmárová, nebo respektive zatím byl asi nejspíš nějaký tým, který ona vedla. Co se týká nějaké reflexe mojí, my jsme ověřovali tenhle zdroj 29. listopadu ve třídě 1. D. Jenom bych ještě podotknul jednu věc. U nás na škole jdeme takovou cestu, že se snažíme opravdu, aby ty třídy nebyly příliš početné. To znamená, u těch čtyřletých studií dělíme ty třídy, ve kterých bývá klasicky 30 studentů, na dvě třídy, na C, D. To znamená, v každé té třídě je přibližně kolem 16, maximálně 17 studentů, čím se i dobře pracuje potom v těch různých projektových výukách a podobně. Na konci listopadu jsme tedy ověřovali tenhle digitálně vzdělávací zdroj. Byla přítomna přímo i paní magistra Kalmárová, to jsme to spolu vlastně probrali krátce. Vlastně jsem navštívil paní Kalmárovou i na přímo filozofické fakultě, kde jsme potom ještě v rámci nějakého dotazníku si vlastně říkali nějaké detaily, které se týkaly průběhu té hodiny. Co se týká toho průběhu samotného, tak tam žádné problémy nebyly. Myslím si, že studenti pracovali velmi pěkně, jejich reakce byly kladné. Rozvinula se tam i diskuze, nicméně ten digitálně vzdělávací zdroj byl z mého pohledu byl příliš obsáhlý na to, aby mohl být pojmut do jedné vyučovací hodiny. Myslím si, že bylo mnohem lepší to dát třeba do nějakého semináře dvouhodinového, kde by opravdu tu hodinu nebo možná něco přes hodinu ti studenti pracovali a pak bychom se věnovali zpracovávání toho tématu ještě dál, případně nějakým diskuzím. Co se týká samotné metodiky, vlastně tady toho DVZK a i těch ostatních, které jsem ověřoval, tak nemůžu tomu nic zásadního vytknout. Ta metodika je napsaná poměrně dost podrobně, dost detailně a opravdu ten učitel si z toho může vzít to zásadní, co potom chce uplatnit přímo v té hodině. Samozřejmě tam je prostor pro nějakou improvizaci, ale říkám, bylo by to lepší, kdyby ten čas na tu práci byl delší. Z mého pohledu, jak tady zaznělo, vlastně, že chcete, aby ty materiály se líbily nejenom autorům, případně lidem, kteří vyučují ty předměty, ale aby to zaujalo i studenty, tak si myslím, že to se podařilo. Ten materiál se líbil velmi mně. Je mi jasné, že zatím musela být obrovská práce, velmi dlouhá, náročná, to všechno vytvořit efektivně. A myslím si, že se to líbilo i studentům, což bylo potom vidět i v té reflexi nebo sebereflexi, kterou oni vyplňovali na konci té hodiny, případně doma v tom krátkém dotazníku. No, čili to je v podstatě z mé strany, musím říct, jediná taková jako ani ne výtka, ale spíš doporučení zamyslet se buď nad tím rozsahem, a to by byla ale škoda, že tam těch materiálů zajímavých je celá řada, anebo nad časovou dotací, která je tomu ověřování vlastně určena potom. Tady já jsem to psal i v těch dalších zhrnutích, co možná by ještě stálo za zmínku, ale chápu, že to může být třeba technicky náročné, kdyby tam byla možnost si ten materiál, on je volně přístupný na internetu, ale třeba s něm nějak stáhnout, pracovat s ním, případně ho nějak editovat, ale chápu, že to může být problém s autorskými právy a podobně, ale to by mi přišpadlo, že by nemuselo být špatné, kdyby ten vyučující měl možnost to třeba upravit podle svých potřeb. Tak, co se týká reflexe žáků, ono bylo přítomno celkem 12 žáků na té hodině. 11 z nich ten dotazník vyplnilo. Díval jsem se i na ty časy, celá řada z nich to vyplňovala až někdy odpoledne po výuce, což znamená, že to opravdu muselo zaujmout to téma, že se k tomu ještě vrátili. Pro většinu žáků to téma bylo nové, nevěděli o něm nic bližšího. Co se týkalo té přiměřenosti nebo snadnosti, jakoby pro většinu těch žáků to téma nebylo nějak zásadně náročné.
Ale vím, že když jsme v té hodině, když jsem je pozoroval, nebo jsme se potom snažili to nějak zhrnout i v rámci té diskuze, tak někteří z nich nestihli zdaleka projít všechno, co ten materiál nabízí. A samozřejmě jde o ten digitální vzdělávací zdroj, kde jsou využity ty dobové dokumenty, když jsou to novinové články nebo nějaké fotografie a podobně, tak to vím, že zdaleka ne všichni tedy stihli projít. Co se týká pochopení toho tématu, tak tam většina z nich na základě toho materiálu si dokázala udělat poměrně hezký obrázek o tom, jaké postavení ženy vlastně na přelomu toho 19. a 20. století měly, jak to bylo pro ně složité a těžké. Takže si myslím, že v tomto ten digitální materiál splnil svoji úlohu určitě dobře. Zároveň musím říct, že to je i taká asi forma výuky, která není úplně třeba v předmětu dějepis běžná, takže pro celou řadu těch studentů, ale i pro mě to bylo takové příjemné uživení, zpestření té hodiny a určitě bych byl rád, bych přivítal, kdyby vznikaly další a další podobné výukové materiály, jo, digitální. Bylo by to určitě fajn. Tam je otázka, vlastně mluvil jsem o tom i s paní magistrou Kalmárovou, jestli to vždycky zaměřit čistě na nějaký ten příběh konkrétního člověka, ale jak tady zaznělo, tam je zase to vyvolat určité emoce v tom člověku, kterého potom přitáhnou k tématu, dokáže se vcítit do toho člověka, lépe třeba pochopit tu danou dobu, anebo si se třeba nezaměřit, ale to se týká spíš té středoškolské výuky na nějaké obecnější témata, která by se dala zpracovat podobným způsobem. Ale chápu, že jakým způsobem je to dělané a proč je to tak dělané. Myslím si, že to je naprosto v pořádku a studenty to zaujalo a studenti to ocenili určitě. Co se týká diskuze, na to bohužel nebyl tak velký prostor, jak bychom asi chtěli, ale i podle té zpětné vazby vlastně jenom menší část se domnívala, že o tom dokáže dostatečně diskutovat, ti ostatní pouze částečně. Jeden dokonce se vyjádřil, že to pro ně bylo obtížné. Co se týká používání těch dobových materiálů, což je asi to nejzásadnější tady v tom, tak pomáhali všem těm studentům podle jejich vyjádření. Když to tady zhrnu, tak pro žáky práce s tím materiálem byla jednoznačným přínosem, získali nové znalosti a podobně. Jsou tady takové zajímavá vyjádření, jako že je důležité jít si za svými sny i vlastně když ta doba vám klade nějaké překážky, tak se ti nenechat odradit. Někteří studenti vyjádřili vděčnost za to, že žijí v dnešní době a vědomovali si, že opravdu ty ženy to postavení neměly jednoduché v mnoha směrech. Takže myslím si, že tady to ověřování dopadlo velmi dobře. Další, ten digitální vzdělávací zdroj se týkal akce K z dubna 1950, týkala se vlastně represí komunistického režimu vůči řeholníkům katolické církvi. Ještě musím protnout jednu věc, a jsem to ověřoval v třídách, vlastně v prvních ročnících, kde podle tematického plánu, teda bohužel se věnujeme úplně jiným tématům, což je starověk, případně raný středověk, ale vůbec to nevadilo, protože celá řada těch studentů oceňovala, že jsme vystoupili tady z těch dávných dob do 20. století, nebo přelom 19. a 20. století, že se o tu moderní historii mnohem více zajímají. A my jsme i v rámci třeba předmětové komise dějepisu přehodnotili to rozložení těch témat a opravdu se snažíme klást mnohem větší důraz na ty moderní dějiny, což je asi to nejzásadnější pro pochopení té současné třeba situace nebo toho, co se děje dnes. Co se týká zase té reflexe, říkám, já tomu nemůžu nic zásadního vytknout. U toho ani na příběhu, tam to bylo formou fiktivního deníku, což si myslím, že bylo zvoleno velmi pěkně. Mně se ta forma velmi líbila. Je pravda, že tam toho textu bylo, si myslím, někdy možná až příliš na tu časovou dotaci, bylo to zpracováno velmi hezky. Tady ta forma byla taky bezvadná, protože studenti si vybírali vlastně jednu z rolí, zda budou v roli toho řeholníka nebo v roli příslušníka té policie. A od toho se odvíjel potom ten další příběh. Takže myslím si, že ta forma pro ně byla poměrně dost atraktivní, že se jim to líbilo. Opět jsme to ověřovali na konci listopadu, kdy byla přítomna teda magistra Kalmárová. Se toho jsme to potom rozebrali, situaci.
Opět se mi to líbilo, jak po formální, tak obsahové stránce, včetně té metodické podpory, jak říkám, která je velmi detailní, kde ten učitel má možnost z toho načerpat určitou inspiraci a použít to, co potřebuje zrovna do té hodiny. Jo. Není to tak nějak svazující, že by to musel vyloženě všechno dodržovat striktně, jak to tam napsáno. Je to jakýsi návod, jakási kuchařka, kterou může použít a může se ji samozřejmě i upravit podle sebe. O tom editování jsem v podstatě už tady mluvil, takže já to posunu dál. Co se týká jakési sebereflexe žáků, opět drtivá většina z nich ten dotazník vyplnila a pro většinu žáků to bylo téma zase úplně nové. Někteří z nich to téma už znali, ale jenom okrajově dozvěděli se nějaké další informace. Myslím si, že pro všechny to bylo zase přínosné, zjistili nové informace a ta práce s tím materiálem pro ně nebyla příliš obtížná. Vyjádřili se, že byla poměrně snadná, že se jim líbilo, že se jim s tím pracovalo dobře. Tam ta diskuze se také rozvinula. Můžu si představit, že by se rozvinula ještě mnohem více a lépe, že to bylo téma, které celou řadu z nich zaujalo. Bohužel teda to nebyl časový prostor tak velký. Co se týká práce s dobovými materiály, opět pomáhli těm žákům pochopit ten kontext. Takže to bylo z mého pohledu zvoleno velmi dobře. Nemám k tomu žádné výhrady, líbilo se mi to, pracovalo se s tím dobře. Tak, no a poslední vlastně digitální vzdělávací zdroj, který jsem ověřoval přímo já, tak tady autorkou vlastně paní magistra Monika Martonová. A týká se výrazných osobností Velkého Brna. Když jsem se připojil, tak jsem zaslechl tam pár slov o Arne Novákovi. Tady teda kromě něj ještě architekt Bohuslav Fuchs a samozřejmě taky literát, knihovník Jiří Mahen. Takže téma i pro mě poměrně dost zajímavé, protože k Jiřímu Mahenovi mám určitý, řekl bych, osobní vztah, kde jsem vyrůstal, bydlel na Mahenově ulici v Brně přímo na protipamátníku Jiřího Mahena a dokonce co by malý kluk jsem ještě stihl poznat i vlastně vdovu po Jiřím Mahenovi, čiho se dožila poměrně vysokého požehnaného věku. Myslím si, že zemřela někdy, nevím, jestli bylo 92 nebo 93 let, poměrně vysoký věk a žila tam i se svojí sestrou v tom domě a zasloužila se o to, že tam potom vznikl ten později ten památník. Tady došlo k ověřování až později, protože ten materiál se připravoval, nebyl ještě na konci roku 2021 hotový, takže přibližně v polovině března jsem ověřil tento materiál v třídě 1C i 1D 16. 17. března. Tady teda bohužel nemohla být paní magistra Martonová přítomná, protože byla ještě tuším na nějaké jiné škole. Ten materiál opět je zpracován velmi dobře. Já si uvědomuji, když jsem to procházel a díval se na to, že to muselo dát obrovský kus práce a strašně moc času to muselo zabrat. A velmi se mi to líbilo. Sám jsem Brňák, takže mám v Brnu velmi vřelý vztah. Byla radost procházet ty mapy, kde člověk mohl klikat na ty informace, jsem otevřeli určité fotografie a podobně. Takže říkám, mě to se velmi líbilo, velmi mě to bavilo. A co se týká studentů, musím říct, že je to taky zaujalo. Jenom zajímavé, že z těch tří osobností, které byly na výběr, tak drtivá většina z nich si vybírala buď Jiřího Mahena nebo Bohuslava Fuchse. Já mám pocit, že z obou tříd toho Arne Nováka si vybral pouze jeden student nebo dva studenti, že tato osobnost teda je zaujala nejméně z těch tří. Jo, je to možná tím, že přece jenom ta architektura, s tou se člověk setkává na každém rohu téměř v Brně i architekturou Fuchsovou. Zase s Jiřím Mahenem je spojená knihovna, že jo, knihovnictví, takže je to takové známější divadlo taky, takže je to takové známější jméno, tak si vybrali tyto dvě osobnosti. Myslím si, že to prošlo dobře, to ověřování. Byl tam vlastně jakýsi úkol samostatný nebo domácí, který někteří z nich začali zpracovávat už hodině a nestihli to. Zase si myslím, že by tomu slušelo právě nějaký seminář dvouhodinový, kdybychom se tomu mohli lépe věnovat. A je pravda, že ten domácí úkol potom už doma těch žáků moc nedotáhlo do konce úplně, jo. Že tam ta motivace nebo ta disciplina tak velká nebyla. Co se týká toho severoefektivního dotazníku, tam se přiznám, že
Nevím, asi jsem si zapomněl napsat paní Martonové o zaslání, protože paní magistra Kalmárová mě tehdy poslala v Excelu tabulku, kde byly ty základní informace zhrnuty, uvedeny, jakým způsobem odpovídali ti žáci. Tady mi to teda bohužel chybí, ale předpokládám, že větší část těch žáků ten dotazník vyplnila a že dopadl pozitivně, jo, že se jim ta práce s tím materiálem líbila. Říkám, je to určité oživení, zpestření té výuky, je, jak tady bylo už řečeno, asi dobré to opravdu zacílit na buď konkrétní událost nebo osobnost a snažit se v těch studentech vyvolat zájem o, nejenom o tu osobnost, ale třeba i o tu dobu, protože tam je to spojené s tím v kontextu té doby, aby pochopili na příběhu té osobnosti nebo události, jak to v té době vypadalo, jak se žilo a celá řada z nich si tím třeba uvědomila více ten kontrast mezi tím, jak žili lidé tehdy, jak žijí dnes. Jo, přece jenom i ten výklad, jenom když máte, než používáte učebnici, ale i dokument, je to zase něco jiného než toto. Tak, to je z mé strany asi vše v tuto chvíli. Buď máte nějaké dotazy. Bude prostor ještě pro jeden dotaz. V online prostoru se ptá paní Jana na to, na jakých zařízení studenti při práci s tím digitálním vzdělávacím studiem pracovali. Mm-hmm. My tu školu máme poměrně dobře vybavenou, máme tady dvě počítačové učebny a vlastně v rámci různých projektů jsme získali peníze na celou řadu tabletů a notebooků, takže je možné i mimo ty počítačové učebny vlastně využívat tu techniku. Jo, máme na to prostor, je pravda, že svým způsobem paradoxně pomohla i ta covidová doba, kdy se ty školy naučily více jako využívat techniku, pracovat s tou technikou a nejenom vlastně učitele, ale i ti studenti, protože ono by se řeklo, že mladí lidé tu techniku umí ovládat mnohem lépe než ta starší generace, ale samozřejmě oni se zaměřují, ovládají pouze něco, taky úplně ve všem neumí pracovat. Takže to bylo přínosné v tomto směru tedy, co se té techniky týká nebo týče, tak asi pro obě strany. Takže máme za dobré technické vybavení. Tak ještě dám prostor na tu poslední otázku. Jestli není, tak bych tady ještě jednou poděkal panu doktoru Kuberovi. Děkuji. Na závěr ještě jenom pár slov. Chci upozornit, že v 15.45 bude následní blok, který se bude zaměřovat na design online vzdělávání, jak ho provádí studenti knihovnictví a informačních věd. Moderovat budeme kolegyně magistra Martonová. Přestávce můžete určitě zavítat do laboratoře vzdělávacích technologií, kterou najdete od dvě patra níž v učebně B22. Moc krát vám tedy děkuji za vaši aktivní účast, děkuji přednášejícím, že si na nás udělali čas a přeju vám krásný zbytek dnešního programu a dobrou chuť, pokud jste ještě nejedli. Děkuji.